Asi taková. Ne, my jsme to, jsme neváhali. No. Jsme, na tohle bychom se těšili prostě. Ne, nebo ty jo, já ne. Ne. Co prostě, to se uvidí, no. Kam se dostaneme, k čemu. Mm-hmm. Já mám představu, že bude mluvit hodně Patrik a já se budu smát. Tak tak. Já bych se zeptal úplně normálně, jako třeba jak se má, jak se mu daří, jo, jak se cítí a tak, takovýhle ty normální věci by mě třeba zajímaly úplně. Že? To se jsem nikdy jako... Já jsem se s ním nikdy nepovídala, takže vlastně nevím. Asi co by mě zrovna napadlo. Já trošku, jo? Já to možná od nich chytnu, ale zatím nemám. Já jsem taková trochu těším, trochu bojím. No.